Tak vás tady vítám společně s Mírou při středečním streamu. Myslím si, že Míru nemusím představovat, je to naše ikona československého klanu. Je to československý obchodák a začínáme. Takže ahoj, Míro. Ahoj, ahoj, zdravím všechny. Tak jo, otázka číslo jedna. V kolika ti letech jsi začal chytat ryby a jak dlouho se věnuješ třeba kapelařině? Jo, ryby jsem začal chytat, nevím přesně, kolik mi bylo, řekl bych tak 6-7 a začal jsem v Chorvatsku. Tak dlouho jsem brečel, až mi konečně naši koupili pytlačku, takže to byly moje první začátky, protože první jsem se snažil ty rybičky chytit do síťky, což prostě bylo nemožné. Tak jsem si potom vydupal pytlačku a začal jsem chytat. Pamatuju si, jak jsem tam první napichoval rohlíky, vůbec to ty mořské ryby nechtěli. A pak jsem tam viděl místní domorodce, jak tam drtí kameňama mušle a šneky a pichají tam tady tohle, tak si pamatuju, jak jsem napichl prvního šneka, hodil jsem to tam a než to vůbec na splávek, než vůbec broček dojel pod splávek, aby ho jak kdyby postavil, tak už to zežral ten mořský hlaváč, tak to byla moje první rybka, doteď si to pamatuju, protože jedna věc je se na ně dívat, druhá věc, když jsem ji pak vyndal a měl jsem to chytit do ruky. Teď jsem viděl ty její zuby a jak má chutina propichlou celou držku tím háčkem. Takže tak to byl úplný začátek a potom od 8 mám papíry vlastně. Taťka si je udělal zaraz se mnou, od té doby chytáme oba. Vždycky jsme chytali převážně kapry, chodili jsme k nám na kačák ve Vyškově. Klasika krmítko, takový ten dvojnávazec, návazeček, vlastně online krmítko s takovou tou trubičkou a pod tím karabinka, dělali jsme si na obratlíku dvojnávazce a vždycky jsem tam dal ten šrot ze strancem zapichl háčky a to jsme chytali, no. A můj úplně první kapr byl s Osvětiman z Přehrady, doteď si to pamatuju. A teď se podrž, bylo to na Skopex rohlíkový bojlís, se tomu říká, takový ten motaný s tou šňůrkou, ne? Dobrý, 49 cm měl, no. Tak nepustili jsme ho. Nebudu kecat. Takže tak, no. To byla jiná doba ještě. Jo? Volíme dál. Volíme dál. Je tady taková otázka. Myslím si, že spoustu lidí zajímá. Jak dlouho působíš v týmu Neše a jak jsi se do něj dostal? Tyjo, myslím, že na podzim 2016 jsem se spojil s Kubou Čochem, tehdejším ještě tým lídrem, ještě ne obchodňákem, to bylo až později. Tehdy tady fungovala distribuce VK Trade, tady měl distribuci naše pro Československo. A no, to bylo na konci roku 2016, takže to bude, na podzim to bude 5 let. A spojili jsme se náhodou, jsem předtím trochu podnikal malinko a Kuba je hodně známý tím, že upravuje navijáky kaprařský a potřeboval nějaký exotický dřeva na klíčky rukojetí, takže jsme se spojili, potkali, samozřejmě jsme oba chytali ryby a potom mi napsal, zůstali jsme v kontaktu a on mi potom napsal, jestli nechci pomoct na pražské výstavě, tak jsem tam dojel jako naprosto do neznáma, prostě úplný nováček v tom všem, ale chytilo mě to, té kaprařině jsem se věnoval už předtím, teda já jsem měl takovou pauzu jenom přes střední školu, taková ta nejdrsnější puberta, kdy jenom lítáš za holkama, to prostě ti kapři úplně, to obdivuju našeho Vítka, že to zvládá obojí. Já jsem tam na kapry moc nemyslel v tom jeho věku teda. To mám takže, stejně, no. Takže tak, to byla taková doba temna, bych řekl, doba diskoték. Přesně. Dneska se na to vzpomínal. V dobrým, samozřejmě. No. Takže tak, no. A potom jsme začali i se spolužákem s Míšou Bartoškem, ten sedí teďka 30 metrů nade mnou tady. Dneska dojel za mnou. A tak jsme začali občas na soukromáky a já jsem se hodně věnoval té Moravě, protože jsem tam vždycky jezdíval na dovolenou v létě nebo na dovolenou tábořit s klukama a zjištěli jsme tu vodu. A bylo to tak jako blízko, já jsem, to by jsem říkal, že jsem tak chytal u babičky na zahrádce na Moravě nebo ve Staré Moravě tam ještě, nebo v Teplým Járku tam v Salajce a tak. Takže to byly ty úplně prvotní začátky. Mm-hmm. Potom jsem to rozjel s Nešem, no.
A bylo to skvělé už od začátku. Si pamatuju, když já jsem vstoupil do týmu, tak byla nejnovější kulička Keycray, který jsme teď zrušili, to už je dneska minulost. A pamatuju si, jak nám zbyly krabice takových těch vzorků, pytlíků po třech kuličkách. Já jsem to všechno doma roztrhal, naházel do kybu, měl jsem z toho 5 kilo kreje, protože on ještě nebyl ani skladem, vlastně my jsme tam měli prvních, já nevím, třeba 100 balení na té výstavě, všechno jsme tam prodali a na tým nic nezbylo. Takže jsme si potom rozebrali tady ty vzorky a já jsem to v květnu dovezl na Moravu a šítil jsem na to prostě do té doby osobák, prostě největší rybu, a to jsem tam do té doby jenom snil. Takže masakr. Takže tak. No a o rok později už jsem byl obchodňák, nebo o rok a půl později. Takže dohromady, když to zesumíruješ, kolik je to let zhruba? No, 4 roky, 4 měsíce, 5 měsíců. Yeah. Super. Pokračujeme. Prosím tě, kdy nejčastěji chytáš ryby? Jak volíš revíry? Třeba jestli podle ročního období? A co nám tomu řekni? Oho. Normálně, kdybych chtěl, tak si samozřejmě vybírám a nejvíc času trávím na Moravě, ale to zatím dělám tak letos a loni díky covidu trochu na jaře, ale jelikož pracuji jako obchodák a jezdím po Československu, jsou hodně v autě, tak si vybírám spíš podle toho, kam musím pracovně, takže mám prostě v Česku vytipované revíry, místa, kde se dá být buď blízko auta, a, nebo je to prostě takový přístupnější, takže tak, to mi vyhovuje při mý práci, takže mám jak na Labi, tak na Orlíku, na Berounce jsem chytal. Jako projel jsem to hodně, samozřejmě to není moc efektivní, protože když máš jeden den, tak je to těžší, že nemáš předkrmení a pořádně, když si představíš, že dojedeš při setnění nebo v tento okamžik, kdybych dojel k řece, tak začneš týprovat, tím poplašíš, začneš krmit, tím poplašíš, takže chytáš víceméně takový náhodňáky, no samozřejmě můžeš si něco vybrat na mapách nebo se zeptat, ale nemáš to nijak předpřipravený ty místa. Mm-hmm. Takže je to trochu těžší, ale občas to vyjede a hlavně myslím, že to je něco, co ti naučí prostě dělat ty správné rozhodnutí a že ti to potom pomůže poznat, který místo je dobrý, který není dobrý. Takže tak, takže mě to hodně dává. No a teď jak díky covidu, tak díky těm všem zavřeným obchodům a tak za stolik nejezdím. A tak si vybírám a jsem převážně na Moravě, tak jak loňský jaro, tak tohle jaro zatím. A loni to vyšlo krásně, i když touhle dobou jsem, myslím, toho ještě moc nepochytal, protože loni jsem měl krušnej začátek, já jsem měl snad 7 výprav bez kapra nad 6 kilo. To bylo hodně složitý, mně přišlo, že jsem vždycky, kam jsem dojel, tak tam zmizely ryby. Takže tak. No, ale to je to pecka. No. Takže tak. No tak zatím, ty teďka co chytáš, tak nemáš moc úspěchu. Teďka se ti podařilo dneska ráno a včera tuším ráno to bylo taky pěkný šikovský, ale furt to ještě nejde, že jo? Tak. Jak bys si představoval? Tak jako bylo to tak, že jsme si vybrali s Radimem nějaké místo, to jsme předkrmili a prostě to tam nevyšlo. Asi jsme byli moc na velkých hloubkách, taky to ochlazení bylo moc znatelné. Podle mě to, prostě ty ryby to pocítí, to, ta Morava klesla z 6 stupňů na 2,9. A to ty ryby muselo paralyzovat, ale i tak to místo se mi moc nelíbilo, sami jsme tam byli, že jsme to, jsi tam byl se mnou, když jsem si to tam byl prodýprovat, prostě ty ryby tam nebyly, ani žádná aktivita, ani večer nic, ráno taky nic, takže jsem se na to vykašlal, přesunul jsem se na úplně jiné místo, právě někam, kde jsem předpokládal teplejší vodu a včera to byl první výjezd a hnedka jsem udělal double. 2 ryby přes obě dvě, asi přes 8 kilo prostě a dneska ráno jsem udělal konečně první rybu přes 10 kilo. Ale šlo to tak, jak jsem chtěl, no takže tak, byl jsem tady vlastně v pondělí poprvé, je středa a mám 3 lepší kapry, takže super. Když to vezmeš před týdnem, ještě sněžilo, no. Byla zima a už máš 3 pěknější ryby, co víc si přát? Právě uvidíme, jak to bude dneska ještě, ale každopádně teď si dám zase pauzu, protože
Já si myslím, že rozumný rybář se stane na Velikonoce doma. To se na Velikonoce se nechytá, to je prostě neskutečný nával rybářů všude na břehy a myslím, že i přes ty omezení to nebude jiný. Takže podle mě fakt pak začnou závody v krmení a vůbec nemá cenu být u té vody. Ale jako ty Velikonoce jsou zajímavý start i pro ty ryby. Mně přijde, že po Velikonocích se většinou rozjedou a začnou víc žrát. Takže to přečkám teďka zase týden a příští týden už se asi začnu věnovat jinému úseku. Tak uvidíme. Snad bude střát počasí, no já jsem se díval, že má týden pršet, to nebude nic moc. Tak uvidíme, jestli to tu řeku zvedne, tak zase budeme na začátku, že? Přesně. Zase na stojáky se přesuneme, že jo? No, právě se mi moc nechce. To věřím. Spousta lidí tě má spojitého s Moravou. Mm-hmm. Konkrétně všichni ví, o kterou se jedná. Tak nám něco pod ní povykládej, jak dlouho tam chytáš a jak jsi tam třeba zjišťoval sélovné místa, no, jak jsi tam typoval ty místa a takhle. Jaké yes. historky třeba s divokýma prasatama? Strašně těžko, historky mám samozřejmě. Ale já se té přírody naštěstí moc nebojím, ale tady Míša Bartošek, co tam byl párkrát se mnou, tak ten by vám povykládal. Ten slyší bobra a leze na strom. Což tam je blbý zrovna v tom úseku. A jako jednou za mnou proběhly prasata, když já jsem viděl už, když jsem přijížděl, tak tam borci likvidovali kukuřicu a prostě to tak bývá, že oni se drží v té kukuřici do poslední chvíle a pak vyběhnou. A já jsem se tak v klidu seděl a teďka slyším takový dunění, ne? Říkám, tyjo, co je, tady něco jede, ale já jako neslyším motor, ne, tady běží někdo na koních cvála a pak mi to došlo, tak jsem teda taky jen asi tak stoupal na takový spadlej strom a prostě oni se mihli 20 metrů za mnou, to proběhlo ty černý chlupatý stíny a nic, no a občas to tam přeplave nějaká bachyňa s mladým, ale oni hnedka zase mizí, je to hezký. Je to hezky, já z té přírody nemám žádný strach. Jednou jsem byl s Michalem Sojkou z Giant Fishingu na Labi a já jsem naštěstí spal v autě, ale on spal v bivaku a my jsme byli přímo u kukuřičného pole a jenom my už jsme leželi a jenom mi došla zpráva na Messengeru, že ty ho slyšíš to? Tak jsem jenom otevřel ty dveře od toho kufru. Tam to tak strašně chrochtalo. To bylo úplně neskutečný. Tak jsem se zavřel kufr, popřál jsem mu dobrou noc, zašel jsem spát. On moc nespal teda, ale dobrý, no. Jo, ale nikdy jsem žádnou špatnou zkušenost neměl, no. Takže tak. Takže tak, jinak ten úsek, já jsem tam začal jezdit už v těch 15, 16, to jsme tam fakt jezdívali s klukama, s kamošama z Kyjova a s klukama i se ségrou starší vlakem, hlavně, což je celkem pakárna z Vyškova, to jsou tři přesedání, prostě trvá to týden, ale stojí to za to, že fakt to byly krásné léta, kdy ty se tam můžeš koupat na těch písečných plážích, ta voda není zase tak špinavá v létě. A my jsme tam vždycky tábořili, někde schovaní, zalezli, bylo to fakt dobrý třeba na týden, klidně na dva, že jsme se tam nějak točili, že jsem třeba na víkend odjel a tak člověk zapomene i, jaký je den, ztratí pojem o čase a tam je to nádherný, ta příroda, to prostě si člověk musí vyzkoušet, to je naprostá divočina. No, a tak jsem už v té době jsem tam jako chytával ryby, ale nijak jsem nebyl zaměřený na ty kapry. A nebylo to tak, že bych si tam předkrmoval bojlísem nebo něco takového. Chytali jsme na pelety, na kukuřicu nebo na žížalu. To je největší sranda na té řece, to vidíš. To je prostě jak piraně. To se mi na té řece strašně líbí, že je mnohem dravější a nikdy nevíš, co vytáhneš. Já jsem tady včera, dojel jsem na tohle místo, tady seděl kluk s plavačkou a on vytáhl na malinký kousíček rohlíku, on krmil, tady je takový točák a on do toho točáku krmil tyjo, to Black Turbo, to je nějaká závodní krmítková směs a on to měl takový polosuchý, házal to na hladinu, takže polovina se točila na hladině a pomalu to spadávalo, on chytil 80 toho stolobika v Moravě, to jsem v životě neviděl prostě a nikdy nevíš, co chytíš, a někdy je to bolen, někdy je to sumec, je to dobrý, no. No a potom v těch 17-18 jsem tam začal jezdit intenzivně na kapry, ale to se mi ještě moc nedařilo, trvalo mi to tak 2-3 roky.
místa tam byly většinou pokus omyl a nakonec to nejlepší místo doteď, co tam znám, tak mi ukázali ty ryby sami, když jsem tam seděl, díval jsem se na vodu a půl metra od břehu tam skočil kapr. Víš, prostě, tak jsem se tam šel podívat, bylo léto, tak jsem se tam i potopil, prostě jsem se toho nebál, chtěl jsem vědět, proč tam ty ryby jsou. Našel jsem tam ty slávičky, našel jsem tam ten prostě bahnitý břeh, tak jak všude podél řeky. A tam v jednom místě je 2-3 metry široký pruh, kde sice na břehu vidíš bahno, ale ve vodě pod vodou, jak je to očištěný proudem, tak tam ještě prostě krásný kačírek, takový ty oblásky krásný, ne? A tam byly normálně škebličky, já jsem je několikrát, jak jsem to tam začal pokládat, tak jsem je několikrát vytáhl na návazci a bylo to jasné, od té doby jsem tam dělal většinu ryb mám z tohoto místa. Potom jsem se naučil teda časem chytat i jinde, že člověk, když nad tím přemýšlí, když se na tu vodu dívá, zkouší hlavně, je to strašně pokus omyl, protože nevidíš pod vodu, že nevíš, co se tam děje. Ale nějak si umíš představit už potom ty rybí cesty, takže víš, kam ty ryby putujou, nemusí to být ani jejich krmák, ale vezme to tam. Já jsem třeba toho skopexa jsem chytil na třech různých místech, ale v úseku 5-7 metrů, že? Ale jenom díky tomu, že jsem asi přesně uměl strefit ten rybí přechod, že tak se to povedlo, no. Takže tak. A v Moravě ještě chvilku zůstaneme. Kluci z Anglie, Oli a Alan, tam přijeli za tebou natáčet díl Aerobanksu. Tak nám vykládej, jak to probíhalo, jak jste se třeba domluvili, nebo jak se to plánovali. Jo, tak to vám musím říct, tam je jedna vtipná historka. Samozřejmě oni nevěděli kam, já jsem pořádně neznal žádný jiný místa ještě. Takže toho jsem mu doporučil, jsem věděl, že to bude pecka, oni viděli ty moje ryby. Alanovi jsem posílal fotky prostě, co se tam povedlo, jak to tam vypadá, ne, nějaký obrázky. A tak jsme se domluvili a Alan celou dobu trval na tom, už od začátku mi to psal, jestli tam můžeme udělat oheň. A vždycky. A já jsem to ignoroval, tu otázku, víš, protože mi to přišlo jako, proč mě to ptáš, ne? A prostě v Anglii se neuděláš oheň. Tam to není tak, že si pozbíráš dřevo, dáš ho na hromádku a zapálíš ho. Tam tě za to skoro zavřou prostě, to není možný. A já nevím, no, tak on furt, uděláme si oheň a úplně, můžeme si udělat nějaké jídlo na ohni u vás? Říkám, jo, můžeme. Takže nakonec se všechno točilo kolem toho, že budeme dělat táborák, protože oni to tak prostě nemají, že si dojdou v vodě a udělají si tam ohniště, takže my na té nádherné pískové pláži jsme si udělali táborák, kde udělali jsme si tam svařený víno v kotlíku, který teda nebylo vůbec dobrý, ale prostě opíkali jsme tam maso, klobásky, tak to bylo skvělý, no, to byla skvělá noc. A pak začalo pršet, no. No, ono začalo pršet už předtím, ono vlastně, já jsem tam byl, ono to bylo tak, že oni měli jít na to moje top místo na první noc, protože tam jsem věděl, že když tam budu 5 dní krmit, že když bude správný období, tak tam tu rybu udělám vždycky. Já jsem to udělal pravidelně jak budíček, prostě jsem dělal záběry na tomto místě. Já jsem vždycky slyšel skákat, postupně se přibližoval rybům a mezi 4., 5. ráno záběr vždycky. Nebo jednou jsem měl záběr o 5:45, jsem tam asi dal hodně krmení, tak dlouho hledali. No, takže plán byl takový, že první vezmu tam, s tím, že jsem ještě krmil místo o 200 metrů výš a tam jsem krmil jenom kukuřici, že zkusíme i amura z řeky, protože je to naprosto neobvyklé a tam ti amuři jsou, tak jak jsou asi všude v Moravě, tak jak jsou všude v Česku a v Anglii nejsou nějak vysazovaní a ještě k tomu z řeky, to může být skvělý, ten souboj taky. To určitě. No, a pak začalo pršet, že? Oni měli dojet v 1 ráno a v 5 večer, to už tam za mnou byl Kuba Gregor, v 5 večer začalo pršet. A my jsme zjistili, že oni tam nedojedou prostě a že my nevyjedeme ani. Takže já jsem tam teda vyjel, ale takovým stylem, že jsem to tu nejkritičtější část jsem měl jenom předokolku, tak jsem to tak přejel jak na saních. Naštěstí se to prostě chytilo a nezapadl jsem tam, jinak mohlo být po Eurobanksu celým. A tak jsem dojel zase zpátky, jsem dojel s nima k tomu lesíku, říkám, jo, tak tady to je ještě asi kilometr rovně, tam po těch polňačkách, po těch bahnitých lesních cestách,
Říkám, máte čtyřkolku, ne? A Oli, jo, čtyřkolku máme. A začal se smát. A Alan říká, máme čtyřkolku a o tunu víc věcí, než máme. Že jsou o tunu přiložení, ne? Takže čtyřkolka k ničemu, prostě mě tím chtěl říct. Říkám, tak to je dobrý, tak já tady mám teda ještě jedno místo, kde jsme to vlastně plánovali natočit, protože to rybářsky, každý, kdo to zná, tak to rybářsky tam prostě stojí za hovno. A chtěli jsme chytit ty ryby, jak kdyby první den jinde a další den natočit ty všechny panoramata tady tohle na tom druhém místě. Tak říkám, no tak musíme jít rovnou tam prostě, ale nevím, co tam chcete chytat. Protože já jsem to zkoušel, mám z toho spoustu fotek, my se tam jezdili fotit produktovky třeba a takové věci, ale my jsme tam nikdy nic nechytli. Já jsem tam nikdy nic nechytl, prostě to místo je hrozný. Podle mě ani potom jsem tam nikdy nic nechytl, je to takový, je to složitý tam, no, strašně, nebo takový obyčejný, já nevím, nedokážu tam ty ryby strefit na tomto úseku. Tak jsme tam dojeli a teďka Alan vytáhl z AliExpressu takovou tu neskutečně silnou čelovku, že by tím zapálil papír, kdyby na něho zasvítil zblízka a začal se tam dívat, ne? A všude vyskakovaly ty ryby, jak je plašil, ty rybičky všude při břehu. No a to bylo někdy na začátku června, to se zrovna třeli Parmy, myslím, nebo na konci května to bylo. No a jak tam jsou ty tišiny, ne? Tak tam Parmy u sebe a kolem nich v té 20-30 cm vodě plavali slunci. Metrový, metr a půl, a tak tam plavali, ne? A teďka Alan to viděl, tak tam všude hledal slunce, díval se po nich a prostě já jsem říkal, jako já nevím, jestli tak to svítíš všude, a jak když tak to zasvítím, tak vím, že nic nechytím. A on, jo, jo, tady je to dobrý, ale to svítil skoro až na dno, prostě díky té jeho čelovce, tak se tam vybral všechny místa, líbilo se mu tam hrozně moc. Tam naházel asi 10 kilo krmení, jako suprovej mix, prostě peletky, všechno, zalil to s kukuřicí a sušený bojlíc, co jsem mu poradil, 24, ať tam něco jako vydrží ten nápor těch piraní říčních. No, ani jsme nechytli samozřejmě, že, do rána. Prostě vůbec nic se nestalo, já jsem se vrátil na to pěšky, 2,5 kilometru jsem šel na to moje místo, na to dobrý. A to byla radost, byla jedna ráno, dvě ráno, tam na mě seděl, čekal Kuba, mokrej, zmrzlej, ještě nervy, že se tam nikdy nevyjede, taky tam musel zůstat 2 dny, díky tomu díky tomu deštíku. No ale naštěstí další den ráno přestalo pršet, jeli jsme na to Slovensko za Marťou Mrázkem, tam se klukům podařilo pár těch malých kapříků, ale taky my jsme tam měli úplně jiný plány, zase nám to ta bouřka strašně překazila, protože ono fakt, to nebylo normální pršení. Napršelo během jednoho dne strašně moc, to ještě dořeknu. To totiž má, to je jako dlouhá historka. nakonec se tam připojí i Standa Kusí, tím toho zdraví. Tam zažil potom. No, takže jsme byli na Slovensku, večer jsme se vrátili, on ráno nakrmil. Jak jsme dojeli odpoledne, tak zase nakrmil, už jenom takový ty menší drobné věci. A já jsem chytal tam, přesunuli jsme se blíž na stejnou stranu řeky, jak byli oni, asi 300 metrů daleko. A tam jsem chytal já, Kuba chytal tak na půl cesty mezi nama. A já jsem udělal asi o půl jedné, udělali jsme si ten slavný táborák, byla velká sláva, že máme oheň prostě ve volné přírodě, já to nevíš, jak všechno zmoklo, tak jsem si musel spálit půlku plastového koberečku z auta, abych to vůbec zapálil, protože tam suchý třeba neexistoval. Jasně, ale přání bylo splněno, víš? Přání bylo splněno, přesně, bylo to skvělé, jako ta atmosféra byla skvělá, to byla sranda s nima, neskutečná, to jsou borci a chytali. No ale furt nic nepřicházelo, až já jsem někdy, já nevím, to bylo brzo, to bylo tak o 10:30 večer, jsem udělal záběr a chytil jsem, já nevím, nějakého malého kapříka a pak to bylo lepší vlastně až ráno, ale Alan těsně před rozedněním, to už jsme spali a já jsem si říkal, tyjo, to je v háji, prostě nevyšlo to. No a ráno jsem vstal, viděl jsem, že oni jsou zhůru, že tam tak pomalu začínali balit, tak jsem si říkal, tyjo, to nevypadá na žádnou velkou slávu, ne. A zrovna mi volala přítelkyně, tímto zdravím, Káju. Dneska mi udělala skvělou čočku, musím jí to pochválit. Online, před chvilkou jsem to dojedl, takže tímto ti děkuji. Určitě se dívá. No. A
Tak my jsme spolu volali a teďka za mnou došel Alan a tvářil se hrozně nešťastně. Říkal, ježiš, tak to je v háji, takže jedinou rybu jsem chytil já, no. Tak jsem napůl slavil, napůl jsem byl nešťastný, ne? Nebudu vám nic nalhávat. A on úplně, já říkám, tak mimo ten telefon říkám, máš něco? A on, něco, 35. Říkám, 35, co to je? Násaďák, ne? On byl o librách, že? Takže jsem, jak mi to došlo, ne, tak jsem si to přepočítal, říkám, 35, jo, vždyť to je ryba jak kráva. No. A tak jsem úplně jako změnil ten obličej, tak jsem se začal chlámat, že to vyšlo, ne, radost. A on ho tam měl prostě na vidličkách v podběráku nachystanýho na to, aby jsme to natočili a vytáhl ho metrová ryba, sice už vytřený mlíčňák, ale strašně silný, nádherný, mě ho chytli těsně před rozedněním, to bylo skvělý. Jak byla mlha, jak se to všechno pařilo po těch deštích, ono zdolával 40 minut. To byla prostě silná říční ryba, ještě on jak na to, jak kdyby není zvyklý a hlavně bojíš se o tu rybu přijít, tahal ji přímo proti proudu, protože to byl jeho nejvzdálenější prut, který takto si stoupil, hodil to, co nejdál, do koryta. Yeah. A takže tím korytem, tím největším proudem ho táhl zpátky proti sobě. A trvalo mu to, no, ale skvělý úspěch, já jsem chytil toho listca. To byla paráda, takže já jsem měl splněný. No a potom jsme začali balit, tak jsme sušili věci a vyjel mi skopex, že? A skopex se vlastně chytil Kuba o 3 dny dřív, hnedka ten, co za mnou přijel, a já jsem ho chytil 2 dny před Kubou, takže my jsme za 5 dní chytli 3x. A já jsem ho chytil ještě 8 měsíců předtím na podzim a ten samý rok ho chytil v létě Míša Bartošek, že? Takže jsem ho viděl 5x za 1 rok, tak vyfasoval nový jméno. Od té doby jsem ho teda nechytil, ale doufám, že tam ještě plave, i když tomu moc nevěřím. Myslím, že nemá úplně potenciál na to přežít. Ten Darwin není blbec. Ta ryba si to asi moc zaslouží. Chápu. 5x do roka se nechat chytit, to není úplně zdravý. Takže tak, no. A tím to skončilo. Nebo neskončilo. Pozor. Standova část. Skončil Eurobanks, borci odjeli, tak jsme si volali se Standou, říkám, Staňo, padlo tam tak 50 kg krmení, byt tebou, tak tam jedu. Jenomže jak 2 dny pršelo, tak jednou se to muselo zvednout, ta voda, že? Tak Standa dojel zkušeně na pláž náplavovou, rozbalil bivák, toto nahodil, chytl parmu a ráno se zbudil, voda v bivaku, pruty skoro pod vodou. Tak to tak stihl zbalit. No sranda, no. Takže tak, a to byl celý Eurobanks. Mm-hmm. Pěkný. A takže všude, kolik to bylo dní, kdy tam strávil Alan Solin ten čas? Oni dojeli jeden večer a strávili tam vlastně jenom 2 noci. 2 noci, 2 dny. Mm-hmm. Jo. A Slovensko nebylo plánované, že jo? To prostě bylo... To bylo přes den vlastně. V tom mezičase. Já jsem jim řekl, že ta řeka je dobrá jenom večer prostě za tmy. A takže přes den jsme vymysleli to Slovensko, tam jsme měli vyhlídli nějaký slepý ramena, já jsem to tam chodil kontrolovat, našel jsem ty, kde se, nebo vytipoval ty, kde se ukazovaly ryby přes den, že bychom je chytili z hladiny, víš, tak to jsme si to plánovali a fakt jako jsem našel krásný místo díky Marťovi Mrázkovi, který mi tam ještě něco poradil, ale prostě v dešti z hladiny nic nenachytá, že? A my jsme neměli rezervní plán, já jsem se staral o řeku a to Slovensko jsem tolik neznal. Ještě tam v tom pohraničí nic víc, než ta Morava pořádně není, no. Jasně. V dojezdové vzdálenosti. Takže tak. Takže to byla první noc, den a další noc a jeli. Další den. Takže super. Tak. Super, díky, to jsem se dozvěděl i já nic nového. Detaily. No. Jo, byla to sranda, dobrý zážitek. Tak jo, pokračujeme dál. Tak jo, co tam máš? Jaké máš plány na tuto sezónu? Uvidíme, co situace dovolí. Mám velký plány na Slovensku, mě to v Česku tolik nebere už. Nebo samozřejmě se chci pověnovat Moravě, ale to nechám asi až na podzim.
Zadoufal jsem, že teď, že vlastně na zahájení 1. června, 1. júna na Slovensku budu tam a že si tam pořádně zachytám. Mám tam spoustu kamarádů, skvělých kaprařů, tam je pár neskutečně dobrých kaprařů a mají tam nádherný revíry, prostě Slovensko je krásný, no. Pravidla jsou tam mnohem příznivější, porybní jsou tam mnohem benevolentnější. Já už jsem to asi říkal ve streamu s Peťou Toušem, ale já jsem tam stejně tak před rokem byl 1.6. na zahájení. Na jedné takové přehradě. A za mnou vedly koleje vlastně a já jsem spal mezi vodou a kolejema asi na 5 metrech břehu, abych byl přímo u prutu, ne? V domnění, že prostě tam taky musíš být u prutu, nebo že tam se na to taky dbá. Auto jsem měl 40 metrů od toho místa, došel po rybny, tak to vlastně, jestli jsou jako normální, jestli můžu spat u toho vlaku, ne? Říkám, tak to je asi jasný, že nemůžu. Já si vedle vlaku spí. To bylo normální peklo tam přečkávat tu noc, to prostě spíš jenom, když nejezdí vlak, tam naštěstí byla taková mezera, kdy 2,5 hodiny nic nejelo a pak 2 hodiny nic nejelo, takže to je jediný, kdy se vyspíš, jinak tam jezdil každou 30 minut a jezdí ti přímo za zádama, takže to se nevyspíš. Tak on se mě dívá, jak na šílence a říká, a proč nespíš v autě? Říká, já jako můžu spát v autě, vždyť tady mám nahozený. Říká, tak snad máš příposlech, ne, vy nemáte příposlechy. Tak mě vůbec vyvedl za mnou a od té doby mám rád slovenský revíry prostě. Takže tak, no. Takže takový mám plány, tam bych se chtěl podívat a hodně bych se tam tomu chtěl věnovat. Mají i krásné řeky, hodně divoký vody, neznámý ryby. Mně přijde, že to Česko zaprvé mi samozřejmě vadí, že tady není ta nonstopka, protože bych strašně rád vyrazil třeba na Pálavu na týden, ale představa toho, že já když už tak bez omezení, víš, že kdybych našel dobré místo na 500 metrech, tak chci chytat na 500 metrech, ale když už si tam zavezu, tak prostě tam nepojedu o půlnoci, abych to vyndal tu montáž a ve 4 ráno tam zase nepojedu zavíst, to mě nebude bavit a týden to nevydržím. Tak to je a ještě do toho všechny ty zákazy bivakování, teďka ten tlak na tu vodu, blablabla, takže do toho se mi vůbec nechce, no. Takže tak. Se snažím to směřovat na to Slovensko a pak nějaký úseky Moravy, no, potom vyzkouším. A Orlík samozřejmě, chtěl bych s Peťou Toušem, potom je tady pár zahraničních výprav, ale to je všechno ve hvězdách. Uvidíme, jak to bude s tím očkováním a se všema testama, s karanténama. Tak je to takový těžký. My jsme měli teď do Chorvatska vlastně s Dušanem, že to víš. Ale teďka my máme jiný pravidla, kluci ze Slovenska mají jiný pravidla, je to těžký. Teďka jim tam hrozila ta společná karanténa, že tě potom zavřou na karanténu do společné nějaké ubytovny na 14 dní. To je prostě nepředstavitelný, že to se tím moc nechce. Takže se budu věnovat Česku, co to jde, ale chtěl bych se co nejvíce schovávat, no. Nechce se mi moc mezi lidi. Takže tak. Takže žádný profláklý vody. Já se furt chystám na to Labe, ale nevím, taky se mi tam moc nechce. Tak uvidíme, co se naskytne. Určitě, co můžu říct, tak určitě budu jezdit na Moravu a určitě chci jet na Orlík. Za Peťou Toušem. Jasně. To jsou takové 100% plány, které se dají jako splnit, že jo? Jo, tak. Myslím, že je naprostá jistota v tom, že Peťa to už pojede na Orlík. A stejně tak jistota, že já nepřestanu jezdit na Moravu, takže tak. Jasně. Dobrá tedy, to jsou všechny témata hlavní, které jsem chtěl s tebou probrat, pardon. Já tady musím zareagovat na Davida, hlavně abych neměl kamo montáže, to je teď náš takový interní vtípek, že když je ta montáž moc skvělá, tak vlastně nevidí asi ani ten kapr vůbec. No. Takže na to teď poslední týden svádíme veškerý náš neúspěch. Dobře, tak teda. Je tady spousty pozdravů, spousta z vás nás tady zdraví, tak vás taky zdravíme. Čaute. Ahoj. A pojďme na další otázky, takové rychlejší. Ne. A necháme tě ještě nabumbat. Čaj. Jaký je tvůj nejoblíbenější boilies? Boilies, tak to je asi jasný.
je to skupek skvět. Naposledy jsem na to chytil kapra dneska ráno. No, takže, takže tak. Takže ho dáváš pod háček a i s ním krmíš. Jo, jo. A díky tomu, že samozřejmě máme tu možnost a díky tomu, že ta cena není vysoká ani v obchodě prostě na to, že je to naše top řada, tak s tím krmím, převážně s tím. Krmím i jahodu, to mě naučil Bismund. A krmil jsem i ten squid grill, ale teďka mám doma převážně jahodu a skupek squid. Víceméně nic nemusím řešit. Mám třeba od Instantu, mám všechny popky, tam jsem si s tím dřív dost hrál. Teďka nejčastěji používám citrus popku, skupek squid popku a ananasovou popku z Instant řady. Ten ananas žlutej, já mám jsme to teď řešili, mám všechny dvacky s ananasovou popkou žlutou. Ono to v sobě asi něco má, vlastně teď si říkám, proč to nemám teďka. Ale třeba poslední na tomto večově to bylo taky na ananasovou popku a v prosincu na Slovensku to bylo taky s ananasovou popkou. Takže já mám ten ananas hodně rád z Instantu a je to krabička, která nestojí ani stovku. Takže nesrovnatelně levnější než prostě popky od ostatních výrobců nebo celkově. A záběr. Beru vás s sebou. Jo, otočím to. Jo. Je tam. Tak, kdo říkal, že tam nebude? Tady máte vážení diváci. A chci v přímém přenosu. No, to bude nás seděček. Uzavíráme sázky, jestli ho vítáme, ano nebo ne. Počkej, tak to je jelec, přátelé, první jelec v sezóně. Míšo, pomůžeš mi hodně, ha? Já budu brát. No, jenom ho tam vyhákni. Tak jo, naštěstí tady mám... Parťáka. Parťáka, který doběhl. No, to je naštěstí. Aspoň vám můžu ukázat, na co chytám. A co chytáš za ryby? A co chytám, no? Měl si stavičku z koupy 10 stopí 3,5 libry Black Opsy. Navijáky z koupy 6000 Sirena R3 40 hlava na řeku. Díky, kámo. Tak a je to tady. Je, tak. Jo, 170 olovo normálně by odpadlo, ale jenom u kapra. Tak to naštěstí neodpadlo. To by bylo to obrovské neštěstí. Teďka, když máš... No, armorlinková šňůrka. No. Teďka, když to máš v ruce, tak zrovna se tě to zeptat, jaký je tvůj nejoblíbenější návazec. Tak asi je máš teďka zrovna v ruce. No, já mám teda dva, co dneska půjčil. Mám je tam předvázaný do rezervy, tak ti ještě ukážu. A tady vidíš tungstenová závěska, 170 olovo na řeku a samotný armorlink, naše nestužená šňůrka. Zatím 20-liberní, pak budu používat 25. A jestli se to zaostří, tak uvidíte 24 kalčert kulička, skupek skvidová a 20 popka půl na půl, hodně vyvážený do extrému, aby se to jenom dotýkalo dna tak lehce, aby to pomaličku dosedalo a 5 longšen háček, furt ostrý, vím to, protože se mi teď zapichl do palce. Takže já vás dám na chvilku do kapsy a nahodím to, jo? Pár vteřin. Když tak se ptej. Jo. Dobře, takže tvůj oblíbený navazec nám ukázal, ještě nám teda ukážeš, že říkal, že máš nějaké nachystané do foroty. Takže další otázka byla, jaké používáš truty, to jsem taky řekl, to jsou zkou Black Opsy, konkrétně 3 metry a 3,5. A další otázka teda na tebe, jaký používáš bivak? Nejvíc? Už pěkně dlouho používám hajda, obyčejného, základního, malého hajda. Já mám vzorek, který byl první, teď skočil kapr, počkej, u protějšího břehu, přesně tam nechytám. Super. Já mám vlastně ten můj bivak, který doteď používám, byl první v republice.
To byl vzorek, který jsme dovezli na tu pražskou výstavu, vlastně na mou druhou, to bylo v roce 2017, myslím. Tak. A od té doby ho mám, od té doby drží a používám ho vždycky a všude, nebo výhradně na ty kratší výpravy, na delší výpravy, nebo třeba v létě, když je hodně komáru, tak už si beru. Mám ta jedničku Kamo, tam má tu vnitřní moskytérovou kapsuli. Ale jinak většinu sezóny chytám s tím hajdem. Je to skvělý, i když jezdím autem a nemůžu v tom autě spát, tak ten bivak má 5,6 kg, myslím. Ano. Jestli se nepletu. A rozbalíš ho prostě za 30 sekund. Já ho rozbalím za 30 sekund aspoň. Takže ten mi naprosto vyhovuje. Já jsem s tím strašně spokojený. Jak s váhou, tak s tou kvalitou. Ještě nic se mi s ním nestalo. Tak. První les sezóny a mám takovou ostudu. Zrovna teď. Zrovna teď. Takže tak, ale aspoň se něco dělo. Přesně tak. Já si to zase snížím. Je vidět hezky pípáček. Či poslech. Tak jo, pokračujeme. Jo, můžem pokračovat. Co preferuješ? Korek, shrink nebo abbreviated? Dělná rukověď. O, nejčastěji abbreviated, protože já se k těm věcem neumím chovat. Rodiči mě to asi nenaučili, já to takovou od dětství. Takže jsem měl korkový pruty, nebo mám doteď ty pursuity, ale ten korek teda už něco pamatuje, vypadá na to taky. A mám nejradši ten abbreviated, dělenou rukověď, bez ničeho, čistý blank, ať to můžu utřít hadříkem mokrým a mám klid. Dobře. Takže tak. Další otázečka, co preferuješ, malé jezera nebo velké jezera? Hlavně říkej, že řeku. Správná odpověď, za C. To jsem si myslel. Za C, podle toho, co je malý, co je velký. Jasně, pak bavíme se o malých jezerech typu nebo druhu 4 hektary maximálně nebo něco takového. To se dá asi těžko říct, každá voda má něco do sebe. Já mám rád, když se v té vodě dá vyznat. A někdy prostě se nevyznám v 15 hektarové vodě a někdy se vyznám v 50 hektarové vodě, takže je to takový těžký. Víš, ono, nevím, to asi, já v tomto nemám něco oblíbeného, že bych vyhledával jeden z těchto druhů. Prostě když je pro mě ta voda zajímavá a když jsou tam pěkný ryby, tak to mám rád. Tak tu vodu mám rád. Dobře. Takže tak. Jaký máš ty názor? Brousíš háčky nebo je vyhazuješ? Brousím hodně. Brousím hodně, mám jak elektrický brousek, já to mám vlastně tady. Je moje nová taštička. Nejzákladnější věci je to 125 Waterbox. A tam mám, nevím jestli je to vidět, ale ukážu. Zaprvé je tam Hook Doctor. Jo, elektrický brousek, to je taky jeden z prvních v republice, díky tomu, že to dostávám jako vzorky. A ještě jsem ho nenabíjel, nedokážu si představit, jak dlouho tam ta litiovka vydrží a to byl přes zimu v autě, třeba měsíc klidně a tak. Takže to i mrzne, ale ta baterka je skvělá. Stejně tak mám tento háček, teda háček brousek, promiň. Tady ten velký a úplně na finále mám ten nejmenší kamínek, tady tenhle, ten kdysi bílej, teď už díky používání už není úplně bílej. No a pak tady mám jenom hromadu jehel, jak dlouhý jehly na PVAčka. PVA páska nesmí chybět, stejně tak taková ta bite floska, zubní nit, když používáš vrtáček na popky a tak. Tungstenový olovo. A tady ani nevím, co to je. Jo, zarážky. Tady se mi líbí, jak používám ty vrtáčky. Já jsem hodně začal používat teďka vrtáčky a mám tady platíčka zarážek. Na jednom mám poslední dvě, na druhým jich mám asi posledních 8. A toto vozím už půl roku, furt si říkám, když to konečně dopotřebuji a vyhodím, protože tady jsou fakt prostě dvě. Jak všude robu ty vrtáčky, tak už to tak vozím a už mě to ani moc nebaví. No a pak už jsou tady jenom kleště
a naše skvělé nůžky, tohle je jejich první verze, doteď to mám, doteď stříhají, takže super. Zapalovač, vrtáček a to je všechno. To je všechno, tady mám šokáč, takže brousím a brousím hodně, co to jde. Já už jsem se to celkem naučil, vyhovuje mi to a fakt to umím nabrousit třeba i na podruhé, na potřetí, jako po druhým, třetím stupni to furt umím nabrousit tak, že jsem s tím spokojený. Já si tady zapnu světlo. Yeah. Ať to vidíte nějak dopříjemná. Mám tomu do trochu živou barvu, tak. Tak a tady ti ukážu ty návazce, na který chytám. No, jo. Já to dám trochu blíž. Tak. Tohle je první z nich. Takže nám něco o tom řekni. Je to slip D-čko, dělený. Tady ta pevná část je 20 liberní fluorokarbon. V letě začnu používat 25, až tedy začnu pořádně bojovat. Na konci převlek proti zamotání, dlouhej, tungstenovej, těžkej. Tady mám plastický olovo na krvavým uzlíku. Je to ten, když si udělám očko na tom tvrdým, jenom tu přelomím ten fluorokarbon a tou měkkou šňůrkou vědu dovnitř, obtočím tam, zpátky provleču, utáhnu, odstřihnu. Tady tahle šňůrka je náš pletený šokáč Braided Leader 30 libra. Nevím proč, hrozně jsem si to oblíbil. On je o něco měkčí než ten Armor Link a přijde mi, že prostě líp drží v uzlu, nebo že je takový jako pohyblivější. Není to úplně dobrý na náhozy, že je až moc pohyblivý. To je skoro jak klasická pletenka, ale je dobře odolný a na tu řeku na kratší náhozy je to v pohodě. A potom tady vidíš pětku Longshank, samozřejmě s protihrotem. Není to klasický slip D-čko, protože já semka dávám za takovou gumičku, kraťučkou. Je to gumička na Bowback Rig, přesně na hodně podobný použití. A díky tomu mě to D-čko nemůže cestovat po celém háčku, protože přesně díky tady těm úžasným jelcům s tady plavou, který jste mohli teďka vidět, tak oni kor na té spodní Moravě, kde jich je hromada, kde jsou prostě strašně draví, tak oni mi dělali to, že to D-čko mě převlíkli, jak kdyby takto přes očko háčko. A to není dobrý samozřejmě, že to potom ten návaz vypadá úplně jinak, než má. Takže díky té gumičce, kdy já to stáhnu až skoro ke konci, ještě abych tam nechal nějakou hybnost, ale jenom trošičku, tak vím, že ta kulička vždycky bude víceméně naproti protihrotu. A na háčku tady vidíš 24 kalčertku s 20 popkou na půl. Mám to hezky vyvážený tak, že když to dopadá na dno, tak to padá pomalu. Ne, úplně pomalinko, jak bych to udělal na stoják, přece jenom je to řeka, nepotřebuji, aby to tam prostě plandalo, mám to trošičku těžší, ale ten kapr to, když to naseje, tam jsou dvě věci, jo. Zaprvé je to vždycky popkou nahoru, takže je to háčkem dolů, takže háček je zakrytý a leží tam tak, jak má, je správně odprezentovaný, takže prostě vyráží ze spodu, chytá to do spodního krásně. A za druhé to krásně schovává háček, když to leží na dně. Protože je to přímo na něm, takže tak tungstenový olovo na uzlíku, tady nějakých 4 až 6 cm mezera, návazci si má dohromady, nevím, nemá 30 cm prostě, jo, tak to je jedna verze, no to jsem chytil jelca, takže to potom vyměním. A díky tomu, že jsem dneska ráno chytil 12 a nějaký během půl hodiny, tak jsem přešel na letní kalibr. 2x24. Klasická zimní montáž. Tím to já zahajuji na řece, takže tak 2x24 taky na slip D-čku. Tady to dávám trošičku dál od háčku, díky tomu obratlíku nechám obratlíček tečet. A na to jsem právě spotřeboval jednu z těch 5 zarážek. Takže tak. Jo, a na to dneska přišlo ten větší kapr. Tady je otázka v chatu, promiň, tady je otázka v chatu, jestli používáš i popky kalčety. Taky. Tady toho jsem vzal spíš jenom, protože jsem to našel, no, protože jsem to měl ve 20, ale používal jsem i kalčety. Ale tady prostě, nevím, tady je dost kalčet vrstvy, takže úplně mi to nedává smysl
kdyby, když kulička culture, tak i popka culture, to je takový trochu zbytečný. Kdybych chytal na nějaký Ronny Rig a měl tam jenom popku, tak bych určitě chtěl, aby byla culture, ale když je to tady takto půl na půl, tak stačí, když je jeden druh koule culture, podle mě. Takže tak, zesílím to. Jo. Chirurgická bílá, lepší. Tak. Dobrý. Co preferuješ? Šupík nebo lisec? Asi je mi to taky jedno, ale nevím, když už, tak šupík. Pořádně silný bojovný šupík. Jo. Tak jo, jaký je tvůj nejoblíbenější produkt z naší řady? Co bys tak vypíchla, který si líbuješ nejvíc? Jeden. Jeden, bez kterého bych si to neuměl představit, jo? Přesně tak. R3. Asi jo. Já mám R3 úplně od začátku, to bylo v mojí první objednávce od Neše a doteď mám ty dvě. Už jich mám teda víc. I díky tomu, že jsme pak jeli na Balaton, blablabla, tak to trochu střídám, ale právě zrovna tady tyhle dvě mám modrou a zelenou. A tady ty jsem měl na Stojanu, kdy na Balatonu, to je taková vtipná historka, smutná historka spíš, nakonec vtipná, kdy mě vlastně vyjel levej, potom vyjel prostřední, byl boatban, zákaz na vodu, vyjel mi levej, vyjel mi prostřední, já jsem zdolával ten levej, Jindra Uhlík zdolával prostřední, nesměli jsme na vodu, takže já jsem tu rybu tahal z 230 metrů, on ze 400 a vyjel i ten pravej. A jak se to prostě rozjelo, jak tam byl jenom jeden prut, tak to spadlo do vody i se Stojanem, i prut, i Stojan. Prut se tam naštěstí jak kdyby zapichl do dna, takže zadní části zůstal na břehu, takže Mira, třetí borec, co tam s náma byl, to stihl chytit, začal zdolávat, jenom že Stojan se skutal dolů do vody. A teď, i když jsme ho celou dobu viděli tam pod vodou, pod nohama, tak ty nesmíš do vody bez vesty. To je první věc. A druhá věc je, když je zákaz na vodu, tak prostě nesmíš ani centimetr od břehu. My jsme měli maršály, jsme měli ve stanu hnedka za nama, my jsme byli prostě na jejich stanovišti. Takže neuděláš nic, že nebudeš riskovat, že ti tam soused vyfotí nebo něco, že by nám to překazilo závod. Takže i když mi Alan říkal, že ta R3 vydrží, když ho hodíš do vody, že vydrží tak 3/4 hodiny, tak já myslím, že my jsme to měli na 3 hodiny, než jsme ji vytáhli, a to jsme se snažili to vytahovat i návazcama, ale to tam bylo prostě zaklíněný, tak šel ten Stojan jak pavouk, prostě to se tam zaklínilo mezi těma obrovskýma balvanama, ze kterých jsou vysypané ty břehy, tak to tam tak bylo pod vodou a doteď ty pípáky mám, prostě po 3 hodinách jsem to vytáhl, dal jsem to vzhůru nohama, vytekla voda a jedou dál doteď. S příposlechem fungují, baterky nevybíjí nic, takže to je úplně skvělá věc, to je taková věc, že si to jednou koupíš. Vůbec by mě nenapadlo uvažovat o tom, že bych potřeboval nový pípáky. Víš, to je to skvělý, že nikdy, když je vidíš, nebo když je vytahu z kufru, tak si neřeknu, že bych potřeboval nový. To se nestalo prostě za ty 4 roky, takže tam mám absolutní jistotu, jsou neskutečně spokojený a snad ještě dlouho budou sloužit. A když už nový, tak ještě lepší. Umím si představit pár vychytávek, ale jenom pod podmínkou, že zůstane ta kvalita. Takže tak. Tak jo, to jsou všechny otázky, které se jenom přichystané na tebe. Teďka mám tady docela hojný počet otázek od našich fanoušků z Instagramu, jak našeho firmního, když tak můžu nazvat, a také z tého osobního. Jsem to sklidil dneska. Je docela dost. Tak jdeme na to. Vrhneme, přesně tak. Jak moc předkrmuješ své lovné místo? Krmíš třeba, pohodíš pár hrstí bojlis, nebo krmíš stejně jako bizí, že krmíš hodně? Strašně moc záleží na okolnostech. Strašně moc záleží i na tom, jakou metodou krmím. Protože kdybych měl jenom kobrovat, tak 5 kg stejně nikdo nenakobruji, když bych někdy chtěl. Takže to by mi pak upadla ruka. No, ale dám příklad z té řeky, jo. Když je to úplně nový místo, když tam dojedu 2-3 dny před tím, než tam chci jít poprvé, a když není prostě leden nebo únor, tak tam klidně na poprvé nasypu 5 kg. Prodýpruju, prohážu si to olovem,
najdu si to správné místo a klidně, klidně i víc, klidně i 8 kilo. Prostě další den to samý. Možná bych přemýšlel o předmočení, ale nevím, to je takový spekulativní. Ale prostě krmil bych hodně, potom bych tam zkusil jet bez krmení, že, tam, že se tam ty ryby vytočí, proto kdyby brali, tak krmím dál, tak jim tam sypu, kdyby nebrali, tak to nechám, dám tomu 2-3 dny, když nepřijedou, nebo jako samozřejmě, když nahodím, tak tam hodím hrst, abych vždycky měl jistotu, že tam něco je. Že? A to už většinou teda předmáčím. A kdyby nebrali, dám tomu 2-3 dny a jdu pryč, tak jak se nám to stalo teďka. Teď, když jsem dojel sem na to nový, nebo nový, toto už nebylo nový místo, toto už bylo známý místo a toto je zase místo, kde předpokládám ten výskyt ryb, kde vím, že se ty ryby točí, kde hledají prostě přirozenou potravu, kde je výdáš, nebo výdal jsem, mám zkušenosti z minulých let, takže už jsem tolik nekrmil, protože jsem věděl, že tady ty ryby prostě bývají. Takže jsem na první zákrm jsem hodil možná půl kila na jeden, půl kila na druhý prut. A to je všechno. A potom po skončení lovu, než jsem jel dom, tak jsem zase tam naházel možná kilo a kilo. A třeba, nevím, teď mi to začalo jezdit, že včera jsem udělal 2 slušné ryby jenom za chvilku ráno. Dneska jsem udělal 2 násaďáky, 1 už hodně slušnou rybu, takže jsem se rozhodl, že ty ryby žerou. Teplota šla nahoru, vidíš to jak na teplotě, tak na aktivitě ryby, tak na záběrech. Takže dneska ráno jsem semka nasypal 5 kilo. Mm-hmm. Víš? Takže tak. Takže to zase stupňuju, protože vidím, že žerou, ale snažím, nevím, je to strašně moc, to vidíš, je to strašně moc na náhodě, no, nebo na náhodě, mm-hmm. na okolnostech, nedá se říct, ale krmím spíš víc, než míň. Jasně. Když jsi chytl naposledy kapra i jménem Skopex? To bylo právě v Eurobanksu. Od té doby jsem ho nechytil. Takže tak, doufám, že se mu dobře daří. Na výstavě mi asi 5 lidí řeklo, že ho chytlo taky. Takže nejsem jediný. Takže doufám, že se mu daří. Snad jo, budeme doufat. Tady otázka taková trošku zákeřná, ale přece jenom, kdy bude skladem nový Hyde XL v Kamůčku? Jo, tu otázku jsem viděl. A měli by být 30. dubna až. Stejně tak, počkej, v Kamočku, nebo klasický Hyde? V Kamo, nejspíš. V Kamo netušíme, to prostě teďka nikdo nedokáže říct, ani nikdo z firmy, máme tam nějaké komplikace, nevyzpytatelný, takže nejsem si jistý, ale věřím, že to bude do června, do konce června spíš, radši řeknu, ale klasický Hyde, vím, že ty jsou taky vyprodaný a ty by měly být už v dubnu. Takže odpověď na 2 druhy bivaků. Další otázečka. Pokud přijdeš na větší vodu a chtěl bys udělat rychlý záber, co bys pro to udělal? Hledal bych ryby. To hlavně, prostě nemůžeš, ať tam hodíš cokoliv, když to hodíš někam, kde ryby vůbec nejsou, tak stejně záběr neuděláš, takže všechno je to o místě strašně rychle. Bych chtěl ty ryby najít, hledal bych co nejvyšší výskyt, nebo co největší známky, co nejvíc známek, co největší aktivitu. Tam bych házel atraktivní nástrahy, například roníčko s kalčerpopkou, s PVAčkem, zalitý nějakým boostrem prostě. Házel bych to blízko té ryby aktivitě, kdybych udělal malou rybu. Viděl bych, že tam ty ryby jsou, tak zaprvé už bych měl splněný, už bych měl ten záběr, jak znělo zadání a potom bych šel po větší, takže bych zkusil méně atraktivní kouly, větší kouly, dál od nich, začal bych zkoušet, mám 2 pruty, takže bych zkoušel, kdybych tam furt tu aktivitu viděl, tak bych prostě zkoušel a hledal cestu k tomu, jak je co největší. Další skvělá věc, nemusí se chytat jenom ze dna, hodně atraktivní je ten zigrik, prostě když ty ryby vidíš, tak je vidíš na hladině, takže předpokládáš, že tam jsou, když tam můžeš dohodit rohlík na freeline, prostě na samotné vlasy, když máš 10 metrů od sebe, tak to udělám takto, když vidíš jenom kolečka u hladiny nebo nějaký stíny, nebo třeba přiletí kačeny, tam se pohne hladina, to je takový dobrý tip, na co se dívat, prostě protože ti ptáci ty ryby umí vyplašit, tak bych se díval podle toho, kdybych viděl, že jsou ve sloupci, nebo kdybych viděl, že jsou u hladiny, tak zkouším i ten zigrich. To je další skvělá věc. Dobře, souhlasím. Jaké jsou tvoje 2
top návazce, které používáš celý rok? Nejčastěji už používám to slipdečko, jak jsem ukazoval, a používám ho převážně dělený, ten fluorokarbon a kousek armorlinku, ale teďka, jak jsem udělal ten záběr, nezáběr, nechtěnýho jelca, tak tam jsem používal samotný armorlink, což používám hodně na té řece, teďka třeba z jara, a používám to hlavně v okamžiku, kdy chytám pod nohama. A kdy mám prostě pod kontrolou celý to pokládání, vím, že to nemám zamotaný nic, ten armorlink je skvělý v tom, jak kopíruje dno, a neměl jsem s tím nikdy problém, a to jako nemyslím si, že je lepší než ten fluorolink, ale ten jednoduchý návaz bez toho děleného uzlíku naváže třikrát rychlejiš. A teďka jsem dozvěděl pravý důvod. Takže tak, prostě se mi nechce všechny dělat z fluorokarbonu, takže mi stačí samotný armorlink. No a to je teda jeden ve dvou verzích, a další kdyby, tak určitě je tam fluorokarbon a je to Ronirik s klavem, háčkem. S klavem pro 12 pupku 8, pro 15 7. Je to krásně otevřený háček, má skvělý tvar, nádherně seká ryby. A mě to strašně vyhovuje, ten háček, fakt se mi líbí. I ta osmička znamená to na to, na člověk chytali obrovský kapry, prostě neotevře se to nic a krásně to drží, protože on není dlouhej, není těžkej díky tomu, má krátký ramínko, ale je fakt široký, je to hodně, prostě hodně wide gape, nebo podobný tomu našemu původnímu gaperu. Hodně široký háček, takže i ta osmička prostě se dokáže dostat hodně hluboko do toho materiálu, to je kapří kusy. Jo. Tak jo. Co, je tady otázka taková. Co chytá na jaře? Jaký bude víc? Tak já už chytám skupy skvět, takže záleží, jestli si tady by krmí. No, tam jde o to, že já hodně na brzký jaro chytám citrus, když začínají ty ryby teprve s tou aktivitou, což je prostě první týden, dva po rozmrznutí, a jakmile se ohřeje voda, tak už začínám krmit a dávám tam ty dávám to skopek skvět. Tak jak dneska, převážně kalčertky prostě. Mně se to líbí, jak je to. Je to, já nevím, je to svým způsobem atraktivnější, ale prostě ty násaďáky na to nechytáš. Mm-hmm. Víš, je to, když to srovnám s klasickou zháčkou, tak na tu kalčertku udělám dřív záběr. Mm-hmm. Tak zháčku, promiň, ze sáčku. Na kalčertku udělám dřív záběr, ale neznamená to, že udělám jak kdyby menší rybu, víš, kdyby to bylo čistě atraktivnější v pravém slova smyslu, tak prostě bych měl dělat jak kdyby víc malých ryb, ale není tomu tak, prostě dělám mám i krásný velký ryby na té kalčertky a funguje mi to líp než klasická stabilka z pytlíku, no, takže tak. Můžu jenom potvrdit, mám to stejně. Takže tak, chce to vyzkoušet určitě, no, sám, nebo vím třeba, že by si to dřív vůbec nepoužíval, a vzhledem si, že dneska má taky nahozený kalčertky, kdyby přiznal barvu. No, ve streamu říkal něco jiného, že používá jen stability. Takže, no, jasně, jasně. Takže jestli tady je, dívá se na nás, tak napíš do chatu, jak se teda věci mají. Já doufám, že tady je. Ano, je to náš moderátor streamový. Největší kritik. Jo, další otázečka. To už tady říkal, tak nám to můžeš nějak tak asi zopakovat. Co říkáš na Pineapple Crash? Máš na to něco? Na samotný bojlí na dno jsem nikdy nechytal. To ti řeknu rovnou, ale vím, že na to chytal Standa. A já mám nejradši ty popky. Ty mám tady. To jsou jediný jiný popky než Scopex Squid. A dívej. Jediný popky, co tady mám. Pineapple Crash. Ananas. Mám je zalitý ananasovým plum juicem. Tam jsou vlastně dva druhy. Je tam buď booster, lahvička, anebo plum juice, což je takový ten podvodní kouř. A já si to vždycky zaliju jenom trošičku, takže když to rozříznu tu popku, tak je vidět, že je tam 2 mm vrstvička trochu víc zabarvená, tak to mám rád, na to vačově jsem chytil vlastně převážně na to, na Ronnie Riggy. A to používám celoročně, ty popky, ty jsou naprosto skvělý. Jak na zigry, dostatečně plavou, chytali jsme s tou 15, tam 9-metrový zigry, úplně bez problému, tak na dělených návazcích,
na dělenou na Strahovská a Čertkovská, tak svůj dovol. Tak jo, super. Teď mám tady poslední otázku na tebe z našeho Instagramu firmního. Když přijde nějaký nový člověk na Moravu, chce tam začít chytat ryby, co bys mu doporučil, jak má začít postupovat slovem na Moravě? Ty jo, tak potřebuješ co nejvíc informací, takže když už tam nemáš žádný známý nebo místní, tak aspoň vidíš nějaký rybáře, tak se s ním pokusit pokecat o něčem. A je to strašně moc o místě. Morava je hrozně moc o místě, ty ryby nejsou všude, oni nečekají pod břehem prostě. Takže oni hodně jezdí a jsou atraktivnější a méně atraktivní místa jsou místa, kde ta ryba podle mě nikdy nejede. A potom jsou místa, kde se ta ryba vytáčí každý nebo každý druhý den třeba. Takže potřeba se to naučit, je potřeba tu vodu prozkoumat a vytipovat si nějaký anomálie. A samozřejmě je dobrý vědět, že třeba nadjezí je vždycky dobrý v určitý období, podjezí je zase dobrý v určitý období. A s tím pracovat, no, takže číst a studovat a zjišťovat, mluvit s místníma domorodcema, oni ti něco poradí, často si třeba vymýšlí, takže to musí hodně filtrovat, ale prostě vidíš, kam se tam jezdí, stačí se na ty místa potom dívat, už jenom, že jo, jedu podél Moravy a to je cyklostezka, jedu po cyklostezce a dívám se, kde jsou vysezený fleky a říkám si, proč je ten flek zrovna tady vysezený, že? Někdy je to proto, protože můžeš mít auto hned za zadkem, ale jindy je to taky proto, že u protějšího břehu je padlej strom nebo něco takového, nebo je potom tam hodíš deeper a zjistíš, že je tam nějaká lavice veliká nebo nějaká stará zítka nebo něco takového a máš to, že? Takže potřeba strašně moc nad tím přemýšlet. No, není to jenom o tom, že si stoupnu na břeh na rovným holým úseku, nakrmím před sebe 5 kilo sebe lepšího bojlícu a pak si myslím, že když to tam další den položím, tak dojde automaticky záběr. To vůbec nefunguje podle mě. Takže tak. Je tady otázka v chatu. Svítí tady docela dlouho, tak ji můžeme zodpovědět rovnou. Je Alan v reálu stejný jako ve videích? Jo. Souhlasím. Alan se prostě narodil s nabitýma baterkama. No, možná je furt pichlej na powerbance, já to nechápu, ale Alan má neskutečnou energii, úplně co z něho vyzařuje a vyzařuje to z každé SMSky, z každého mailu, který může potvrdit, co nám napíše. Přesně. Prostě. Je to zabiják, no. Já si pamatuju, když jsme byli v Anglii na té Robinsonové party, kde se tam jdou s Bizim, tak ten kluci přijeli prostě z 2-týdenního tripu po celé Evropě. Dojeli tam večer, vyskákali z auta, všichni úplně juchu, prostě vysmáhli energie na rozdávání, my tam úplně mrtví. Jak to dělají, prostě. Jenom z cesty letadlem jste byli úplně mrtví a borci tam. No. Přesně. Jo, tak strašně je to baví, no. Jenom se tě zeptám, kolik je hodin, protože já to nevidím. Bude 8:45. Bude 8:45? Tak to máme času. Jo. To můžete psat otázky. Tak jo, začneme. Otázka mám, které zněl ty na svém Instagramu. Mm-hmm. Jak jsi potkal Peťu Touše? Na Facebooku. Bylo to předtím, než jsem jel poprvé na Orlík s firmou Chyť a Pust natáčet video na podzim loňského roku. Takže jsem samozřejmě chtěl uspět, tak jsem zjišťoval co nejvíc informací o daném revíru. No a samozřejmě prostě první, kdo mě napadl, byl Peťa, to už tak jsem mu napsal a to jsem nevěděl, že on zrovna tehdy zahájil svou novou zábavu, ty hovory od vody, jak vždycky za někým došel a povídal si o rybách a tak. A on, jo, já se stavím, super. Říkám, tak jo, tak mě samozřejmě poradil, proč se staví. Tak pak jenom napsal, si může dojít s kamerou, tak došel už se zaplým GoPrem, se psem a je z toho video vlastně u něho na kanále, takže to si můžete pustit, jsme si tam 2 hodiny vykládali. A to bylo moje první setkání a Peťa je úplně skvělý borec, dobrý rybář, neskutečný srdcař. Teďka, když jsem za ním byl na podzim, tak on táhl 39 dní v kuse, myslím, 39? To si neumím představit prostě. Bo nevím, jako je to na jednu stranu sen, ale dokážu si to představit třeba v létě. A on říkal, že
Nevím, že už mi byla fyzicky taková zima, když se prostě za 14 dní, když ti tam v noci mrzne, tak se nikdy nezahřeješ, že jo? Jak kdyby nepřijmeš to teplo z ničeho jiného, ty si víš, jak to myslím, prostě. To, že tak... Takové věci. Prostě si to teplo nedokážeš vytvořit své. No, no. Jenom ze zbytý množství, ale rozhodně to není příjemný. Jasně. Takže tak, takže jsem s Peťou vlastně se skamarádil, byl jsem za ní v květnu, povedly se mi dvě pěkné ryby a potom jsem za ní byl teďka na podzim, povedla se mi ta 15 nádherná, to byl úplně skvělý zážitek a super. Pokračujem. Jak je tvůj nejoblíbenější návod? To už říkal asi. Už jsem říkal to slibéčko s fluorokarbonem určitě, to vystrel longshank, 5 háček. Používám to většinou, používám to už druhý, třetí rok. Už vždycky jsem strašně špekuloval. Nad návazcem a strašně moc. Každý prostě spekuluje, že? A teď už ne. A hlavně jsem to naučil tolik lidí, nebo naučil. Vím třeba Pepa Lang, nevím, jestli se dívá, prostě taky borec, který furt vymýšlel v těch návazcích, tak konečně to vyzkoušel a používá to do dneška. Takže tak. To je určitě dobrá věc. Jednou zkusíš a druhého už nechceš. Je to tak, no. Je to strašně jednoduchý, chytlavý a spolehlivý. Jaké jsou podle... Promiň. Jaké jsou podle tebe top věcí na trhu z řady než? Z řady než? Topky. Munčer, na které sedím, to nemusím představovat. Není to náhoda, že je furt vyprodaná. To je prostě skvělý křesí oko. Potom Hyde. Ten mám taky celou sezónu. Hyde je taky skvělá věc. Zároveň bych klidně řekl, že to je jedna kamo. Díky té odolnosti, díky kvalitě materiálu, že kdyby jsi to postavil pod vodopádem, tak to je furt nepromokavý. A díky té vnitřní kapsuli, co ti dá neskutečný pohodlí a čistotu, když jedeš na další výpravu, protože máš vnitřní moskytiéru spojenou s podlahou, takže se ti tam vůbec nic nedostane. Když to zapneš, tak tam nehrozí žádný hmyz, nehrozí myši, nehrozí hadi. Ještě ta podlaha má len o 5 cm zvedlej, takže i když seš třeba na svahu, kde teče voda, tak ti to vždycky podteče. Nikdy ti nevletí do bivaku. A vlastně tak zajímavý, nebo strašně zajímavý produkt, to by potvrdila moja. Je gazebo. Že je takový altán, ale super odolný, kvalitní přístřešek. Sám ho postavím během 4 minut, o čem jsme se přesvědčili. A to zase nabízí strašný luxus, když si to můžeš dovolit, když máš ten prostor, nebo například na závody, nebo na velkou výpravu dlouhou. Tak to je úplně skvělá věc. Já jsem třeba osobně zvědavý na zmenšení noho gazeba, jako je Blockhouse. Už ji mám doma ve sklepě, tak se těším, až to budu moct vytáhnout v vodě a přesvědčit se o tom, jaké to je, protože je to menší teda, vedou se tam pořád dva lidi. Ale jako tak, úplně ne komfortně. A nevím, no je to prostě pro jednoho rybáře. Jako dva to zvládnou v pohodě. Já jsem tak byl s Vítkem v Blockhouse týden na podzim, ale to gazebo je prostě takový mnohem komfortnější i vyšší. A tak. No a potom třeba MF60, že? To jsou naše lehátka s paměťovou pěnou. To taky jsem si myslel, že předchozí Indulgence řada lehátka za 15 000 jsou nejlepší na světě a potom jsme došli tady s 6 cm paměťovou pěnou a to je vesmír prostě. Já jsem si nemyslel, že na něčem takovým se dá spát na rybách. Přesně tak. To je úplně neskutečná kvalita. Samozřejmě tam nevýhoda ta váha, ale vždycky něco je na úkor něčeho. Nemůžeš to mít ultra pohodlný, ultra odolný, zároveň ultra lehký a ještě nejlíp bychom všichni chtěli ultra levný, že? Takže prostě ta paměťová pěna, kvalitní paměťová pěna něco váží a když chceš 6 cm té paměťové pěny, tak to váží hodně. Ale to pohodlí je úplně jiný, než jsem doteď poznal na lehátkách. To je prostě, je to masakr.
Takže toto jsem strašně rád. Stejně tak ten spacák je dobrý. Já to mám teda ještě se zimním přehozem. A fakt na Orlíku, nebo letos v lednu jsem byl 2 noci na rybách. Tak nevím, je -7, je -10 a zima ti není. Já jsem to dělal tak, že když mi byla největší zima, když jsem byl třeba vymrzlý už předtím, než jsem šel do spacáku, uvařil jsem si litra a půl vody, nalil jsem to do PET flašky, tu vroucí vodu, hodil jsem to do noh. A to je tak, že do rána to máš teplý, to na tom by nebylo nic divného, že? Jenomže večer, že si to uhřeju znovu a ty to večer vytáhneš a to je furt teplý. Prostě ten spacák je taky skvělý. Takže tak, no. Já bych toho mohl vyjmenovat hodně, co je podle mě top, ale asi bych zůstal u těchto věcí. Musíme pokročit. Jako samozřejmě máme 1600 produktů a nemám jich doma 1600, ani bych jich nedoporučil 1600, ale ty, co jsou u nás vidět nejvíc, jsou u nás vidět proto, protože jsou skvělí. Tak to prostě je. Takže jak, tak. Jak probíhá vývoj nových produktů u naše? Hodně záleží kterých, ale jsem strašně rád, že jsme do toho aspoň trochu zapojení a že do toho můžeme kecat. A jako hodně se mi líbí, že do toho vidím, protože pak mám k těm produktům důvěru a dávají mi větší smysl. Třeba skoupový navijáky se vyvíjeli 2 roky, taky jsme to tady měli v rukách, prostě taky jsme k tomu psali svoje názory, tak jak celý zbytek Evropy. A nebo třeba, nevím, v létě jsme to byl taky na to, že jsme měli ten podběrák, o kterým ještě nemůžeme mluvit. A tak, no, takže samozřejmě záleží, jak u čeho. Někde je ten vývoj hodně rychlej, ale u některých věcí je to prostě dlouhotrvající. Například ty navijáky, to jsme fakt hleděli 2 roky a bylo to tak, že jeden rok, když byl Alan v Česku kvůli něčemu, tak nám dovezl vzorky. Další rok nám dovezl vzorky, které vypadaly podobně, ale prostě vychytali se tam ty mouchy, psali jsme si, celá Evropa si vyměňovala maily, prostě všichni obchodáci. Já si něco děje, nemůže se to slyšet. Slyšel jsem to. Někdo ztratil kapra. Asi. Cenzura, píp. No, to musíš vypípat, toto nebude monetizovaný video. Jsem totiž dojel a stabilně, jak na to mám největší štěstí, tak po půl hodině už jsem měl souseda s krmítkem. Takže radost, no. No. A fakt záleží produkt od produktu. O některých věcech ani nevíme a zničení se to v novinkách, ale jsem rád, že na nás dají, že se nás ptají hlavně, to je skvělý, že já se stejně tak ptám krámských obchodňáků, stejně tak se ptám i kamarádů a poslouchám prostě a ty nápady předávám dál a vzniká to. Nevím, přemýšlím, co bych zrovna teďka tak připomněl, co je čistě naše zásluha, ale to asi budou až ty letošní novinky, to si potom povíme. To bude ještě za měsíc, by to mělo být. No. Tam máme v tom taky své prsty, no. To je pravda. No, tam jsou některé věci, které by bez nás určitě nevznikly, podle mě. Takže tak. Tak jo. Další otázečka. Jak dlouho předkrmuješ na Moravě? Nebo celkově na řece? To záleží, no. Většinou průměrně bych řekl 2 až 3 dny a pak to zkusit, jestli to má cenu. Když je to, tam jde o to, že ono to předkrmování zas tak není úplně potřeba svým způsobem, protože já se snažím hledat dobrý místo, nebo to nejlepší místo. A to nejlepší místo je většinou nejlepší proto, protože tam ty ryby jezdí pravidelně. A takže když tam jezdí pravidelně, tak nepotřebuju nějakou předlouhou krmnou kampaň, tak to prostě není. Takže když najdeš místo s přirozenou potravou, tak už tam máš nakrmený. Ale když si třeba vytipuju potenciálně dobré místo, 2-3 dny tam hážu, abych měl nějaký dobrý pocit, abych měl jistotu, že tam něco leží, že tam něco láká, jdu to zkusit, ale když stejně za 3-4 dny tu rybu neudělám, můžu se tam vrátit třeba v druhé půlce sezóny nebo něco, prostě vyzkoušet to jindy, když mi to přijde zajímavý to místo. A podle toho se rozhodnu. Každopádně, když jsem na řece a chytám, tak
jako pravidelně dělám záběry, tak dokrmuju víceméně po záběru, nebo se snažím dokrmovat v ty hluché časy, kdy nic nechodí, třeba kolem oběda. A to fakt dokrmuju podle toho, kolik chytám jelců, jak velká je tam aktivita a tak. Takže je to strašně, strašně individuální. Takže tak. Ale nebojím se toho. Ve výsledku fakt umím nakrmit pěkně. Jo, rozumím tomu, že prostě, když ty ryby neberou, tak nakrmíš a předpokládáš, že to bude třeba zjít při stmívání. Takže potom už mají ty ryby klid a tím pádem i ten podlíž, který v té vodě je, tak už se nějakým způsobem vymývá, už pracuje a je jakoby odmočený. Takže už to působí na ty ryby, že je to starší krmný flek. Jo, to je další věc, no. To je další věc, proč třeba teď, když jsme šli na to první místo, tak prostě jsme tam došli 3 dny před lovem, nahážeš tam 8 kilo a pozítří tam jedeš a prostě už bez krmení to tam nahodíš, čekáš, že si, nebo hodíš tam jednu hrstičku v montáži, abys neplašil, ale abys měl zároveň jistotu, že je to trochu zatraktivněný a čekáš, co se stane. No. Takže tak. Jak to vypadá s novýma prutama? X-Series. První už jsou v obchodech. Jsem se díval, že první kusy už v Česku obchody naskladují. I na Slovensku. Další by měly být příští týden, první týden v dubnu a další by měly být poslední týden v dubnu. Takže tak, takže už to valí. Konečně. Už se netěším, taky mám objednaný 12 3,5, tak se těším, až to pak půjdu vyzkoušet na nějaký daleký odhoz. Spolu s tam jsou strašně spokojený, tak jsem zvědavý. Tady toho se mi taky líbí, myslím, že tam bude lepší ta zdolávací akce, že to má lepší tu parabolu. Tak uvidíme. Kterou příchuť teďka volíš na krmení? Scopex Squid. Kdybych jel hodně velkou krmnou kampaň, tak tam dám i tu jahodu, ale teď třeba jak chytám, tak čistě Scopex už. Už to jezdí, chci ty ryby udržet, chci to místo udržet atraktivní. Prostě ty ryby tady 2x po sobě byly, tak jim chci dát důvod přijet i po třetí. Chci jim pokaždé dát důvod se vrátit, takže jim dávám ten Scopex, protože je to pro mě nejlepší prostě. Jaký máš názor na dwarfy? Konkrétně 10 feetů a 2,75 liber. O 2,75 už bych si asi nevzal na řeku. 10 feety taky používám. Používám teda i 9 feety, ale ty 10 feety používám víc. A 2,75 na nějaký chytání pod břehem nebo na klasických stojákách je podle mě úplně v pohodě. Samozřejmě to není odhozový prut, že? Ale rozhodně luxusní zdolávačka. Ty nový dvarky se strašně povedly. Je hodně velká konkurence pro skoupy už. Takže tak. Takže doporučuji zkusit, no. Souhlasím. Kterou příchuť z instant řady by si volil teďka na jaro? Asi tu jahodu. To mám oskoušený prostě, že ta jahoda valí. Já si pamatuju, když jsme tehdy překládali to složení, tak jsem se díval, že tam jsou vlastně 3 nosiče esence, tak aby to fungovalo jak ve studené, tak v teplé vodě, aby vždycky tam byl nějaký ten nosič, který správně vypouští tu esenci podle teploty a tak. Takže to je podle mě celoroční kulička, skvělá, i když je růžová, ale nejsme prostě jediný výrobce, který dělá růžový bojdisa a je to ověřený, že to na to jezdí. Takže tak, no. Takže jahoda za mě. Jakou krmnou dávku dáváš při krmení? Říkám, to je strašně individuální, ale spíš víc než mý. Jo. Takže tak. Mohl bys si porovnat české a slovenské revíry? Jo, to bych dokázal porovnávat celý den. Už jenom díky pravidlům, že jo? No, můžu říct, že slovenské jsou lepší. Nevím, jestli je potřeba pokračovat. Ne, jsou tam strašně pokrokoví, hlavně vůči nám, kaprařům, celkově vůči sportovnímu rybolovu. Je to prostě nesrovnatelné. To, co my tady máme za některé pravidla, je úplně scestný a přijde mi, že jako nějaká touha po změně, že každý, kdo to zkusí, tak strašně narazí a přijde mi, že tady
dojdeš na tu organizaci, že bys chtěl něco změnit a oni tě za to normálně proklejou. Prostě asi, že kdyby nechtěná osoba, nebo nevím, jak to říct, veřejný nepřítel. Víš, jenom proto, že tě napadla nějaká změna. Nevím, jestli je to takto správně, asi tam jako ještě není dost těch správně myslících lidí v těch organizacích, ale taky se to změní, akorát je škoda, že ty změny jdou tak často, tak strašně pomalu a že všichni, když se třeba některé věci nikdy neskusili, takže na to mají názor a nehodlají ho nikdy změnit a nechají si do toho kecat a tak. No. Potom je tady samozřejmě ten přístup podobně, jak už jsem říkal, přijde mi, že prostě, nevím, mě třeba přijde, že máme mnohem větší bordel u vody, ale máme mnohem víc nočních kontrol a takový věci, víš, prostě. Já nevím, nás třeba na Králové kontrolovali dvakrát, třikrát každý den, vždycky si s náma pokecali a nikdy nás třeba, dám příklad, jako že nebudili po půlnoci, ale třeba jsme byli naposledy, předposlední výprava na Orlík byla na začátku listopadu, to Peťa zahajoval tu svou tour a samozřejmě jsme tam udělali nějaký stream a tam kluci Peťu nemají rádi. Prostě ti podobně ho nemají rádi pro to, co tam navykládal v těch videích a tak. Takže bylo vidět, kde sedíme, nebo celkově se to roznese, že tam furt jezdí nějaký čluny lodě a tam vidíš ten bivak a potom, když to srovnáš s tím streamem, tak si to poznáš. No a představ si, že ležíš, spíš a z ničeho nic slyšíš kroky. Je jedna ráno, slyšíš kroky dvou lidí a nic ne. A teďka slyšíš, jak ti stojí mezi bivakama, nebo jak ti tam chodí a furt nic. Ne? Víš, a nevidíš světlo, oni jsou tam pod mě. A teďka já jsem prostě, to jsem netušil, že jsou to podobní. Víš, to prostě chápeš, ty tam máš věci vole ze stopade. A já nevím, borci si hrajou na šerify. A teďka jsem tam vyběhl s čelovkou, rozsvítil jsem, tam stali dva podobní, kontrolovali nám pruty. Záběr. Tak počkejte. No, to je zvený gestapáci. Tak normálně to vypadá, že mi tady něco bere. Jestli to by je les, tak doufám, že už to zase pustil. Hele. Tak jo, máme tady další live záběr. Akorát tentokrát už je to pod mě trochu. Dělec nebo cejn? Ne, to bude následňák. Jo. Přece jenom bude kapra ve streamu. No. Bere si. Tak to vypadá dobře, no. Vypadá hodně dobře. No, akorát už je tam v těch větvích pod břehem. Takže následňák to nebude. Uvidíme, až potom. Uvidíme, nebudeme před. Nebudeme předbíhat. No, přesně. Tak. No. No, tak prostě v jednu ráno tě zbudí kroky, žádný ohlášení, nic. A tak jsem vyběhl ven, samozřejmě to byla rybářská stráž, ale prostě nelíbí se mi to, když oni tam dojdou jakoby bez světel, bez představení a teďka si řekl, že jako nebudu to tajit, já jsem ozbrojený a mít sebou děcko, tak jako nevíš, co se děje, že? Když slyšíš kroky před bivakem, takže já bych tam seděl za dveřma s kverem v ruce prostě a nepřijde mi to normální, vole. No, víš? Přesně tak. Jako nepřijde mi to moc rozumný nebo profesionální, už mám v druhém prutě. Takže tak, no, takže. To mám stejný názor. Prostě když někdo dojde, tak dá někoho sebe vidět, jo. Prostě, nevím, člověka vystraší. Vždy, že se tady občas zbytečně hraje taková kovbojka, není to moc profesionální a potom ve výsledku to dělá hrozný zlo prostě a hlavně mi přijde, že
jak kdyby, nevím, když Peťovi Toušovi zapereš papíry, tak nezachráníš jedinýho kapra upřímně. Mm-hmm. Víš? Jasně. Co tam jiní hříšníci? No, takže... Jo, tak mám pěknýho kapříka. Hezky. Míša, to už je na podběrák. No, zase tak pěkný není. No, není to násadák, tak uvidíte rybku. Uvidíte rybku. Zavolejte kamarády, přizvěte je do streamu, ať se mrknu na rybku. Já bych rád vyhlásil takovou soutěž interní v týmu, jestli to někdo překoná, jo? Příště. Takový menší provokace, podložka tady za nebo. Jestli může někdo z svých kolegů rozsvítit čelovku. Počkej, já vás mám teď v kapse. Aha. Tak. Tak, když můžeš. No, tak klasický říčňák to je. Tak já ukážu vám. Je to 70. Vidíš, ha? Nástraha jasná. Kal čert v koutku, hezky. Standa tady píše, to je nefér. Já mě určitě zamrzavili, když jsem na stream. No, už je to druhý díl. No, no. Tak jo, tak to vidíte. Fotit ho nemusím. No, pustíš ho, Míša? Já půjdu s tebou. No, počkej, tam už se nejvůsec. Dobrý. Tak jo, tak taková dobrá 70, no. Super. Byla přímo z proudu, teda přímo z koryta. Mm-hmm. Vizi, takže jestli se díváš, tak to hej do koryta, aby si bez se chytal u břehu totiž. Mm-hmm. Tak. Jako máš lobku v korytě, 3 metry 4? Ne, pozor, tady je minimálně 5, kamaráde. Mm-hmm. Tady ho vysyp normálně. Tak. Tak jo, pouštíme. Jo, tady je hloubka. Paráda. Krása. Super. Co by ti přát? Když si píše, že mám všechno v korytě. Tak to já jsem to teď chytal u břehu. Jo, rozjel to nakonec, ale nechtěl ze začátku. Tak jo, kolik máme hodin, kámo? 37. Dobrý, to už to obětuje. Jeden je furt v ohni. Už se stejně blížíme ke konci. Už tady mám poslední dvě otázky, tři otázky. Jo, stejně jsem teď poplašil. Vlastně jednoho souseda. Takže tak moc mě to nebaví. Tak. Je tam. Takže tak, jezdí to. Tyjo. 96% dotazovaných mělo pravdu. Gratuluju. Tak skvělý. Yeah. Tak jo, ještě nějaká otázka? Jasně. Co je podle tebe nejdůležitější faktor při lovu na řece? Víš to, už jsem to říkal. Mm-hmm. Prostě podle mě nevím. Prostě ten... místo je k těm úspěchu. Když hledáš dobré místo, které je zajímavé pro kapra, bojlí se jenom nástroj tady v tomto, z toho to se ti rybáři musí odprostit, prostě proto není potřeba mít miliardu příchutí, blablabla, když ta ryba žere, tak tam už jsou jenom takový, jenom menší rozdíly, co tam dokáže ten bojlís ovlivnit, ale není to tak, teďka třeba sám víš, Dušan byl o víkendu na nějaké vodě, nádherná čistá voda, dronoval tam, díky kámo, dronoval tam. Co jich dělal bys, Michal, byste byli furt jenom v kapse teďka.
No a on tam prostě sám to viděl. On tam chytal 5 metrů od toho jednoho místa, kde ty ryby nebyly a neudělal tu rybu kor teď na jaře. Ona prostě nejezdí 24 hodin denně a nehledá žrádnu. Kdyby jo, tak už je to víceméně jedno a můžeš třeba si někam pichnout bojku, jak hlupák a tam vysypat kolečka kukuřice a nechytáš, že samozřejmě, že stáhneš je, ale teďka v tento okamžik ty ryby jsou takový zamrzlý ještě a nechcou tolik, takže sám nakonec našel ryby, pokládal to metr od těch míst, kde stály a začal dělat záběry, že? A o tom to je všechno, je to o místě, potom ta nástraha už je jenom taková hra kolem a můžeš tou nástrahou můžeš ovlivnit prostě méně věcí. Samozřejmě ti můžeš ovlivnit tu velikost té ryby nebo třeba jak dlouho ti vydrží na tom krmáku. A hlavně v to potřebuješ mít tu důvěru, ale všechno je to za mě o místě. Takže tak někdy je to extrémně důležitý to místo, někdy to není extrémně důležitý samozřejmě, když jsou ty ryby v nejvyšší aktivitě, ale vždycky je potřeba nad tím přemýšlet. Pak samozřejmě máš, že není místo jako místo, když to máš v padlým stromu, nahodíš na padlý strom, tak sice tam můžeš mít ryby, ale nevytáhneš to. Další věc je ta prezentace a možnost toho zdolání. Takže tak, no. Teďka je zkrátka důležité ty ryby hledat své pomoci a nespoléhat se na to, že to ryby najdou, že jo? Prostě. No, přesně tak. Musíš tomu jít naproti tady tímto, tady touto cestou. Takže tak, strašně přemýšlím nad těma místama. Hlavně na řece. Co máš za člun? Mám nový člun. Měl jsem Joachim Marina 220 a teď jsem si koupil 300. Je to masakr. Má to 50 válce. Mám teda hliníkovou podlahu, protože nevím, já vím, že je moda ty nafukovačky, ale zase nafukovací tam má nějakých 5-6 cm, ta hliníková má 1 cm, takže tam potom víc místa ve člunu a ten rozdíl váhy je sice nějaký 2-3 kg. Někdo na to furt ještě hraje, já už na to hraju, mě ten člun neunesu, jak je těžký, takže to je jedno. Takže tak. Používáš i něco jiného, jakože od jiného výrobce, než. Jo, používám samozřejmě. Mám čelovku naprosto luxusní. LED Lancer. Teďka udělali rybářskou edici s tím kamopáskem. Nabijím to v autě vždycky, když jak kdyby řídím, když jedu, má to takovou tu magnetickou nabíječku pohodlnou, takže nedokážu ti říct, jak dlouho to vydrží nabitý, ale je to skvělá čelovka. Má 3 režimy svítivosti, jako sílu jasu a potom má hodně silnou červenou, což mě vyhovuje, protože červenou, jak lidi ví, ryby nevidí a tu používám nejčastěji. Já se vždycky snažím jít jenom pod červeným světlem, abych neplašil. Potom má klasickou zelenou, modrou, nevím na co. A pak má ty 3 bílý. Dá se tam nastavovat kužel a prostě je skvělá. Fakt jsem s tím strašně spokojený. Vypadá nerozbitně, je nepromokavá. Mám ji podle mě už přes rok. No, to asi ne. Ale je oskoušená a jsem s tím strašně spokojený a neměnil bych. Za mě na ryby úplně skvělý. Hlavně se mi líbí, jsem hledal čelovku s hodně silným červeným světlem a tohle se mi líbí. No. Takže tak. Počkej, další věci. Jo. Dneska jsem se zrovna stříkal repelentem Bushman. Taková zelená flaštička, naprosto skvělá věc. Člun Joachim Marine. Jinak ten Bushman, to je, oni tu účinnou látku vozí z Austrálie, je to rakouská firma, je to trochu dražší repelent, ale ta účinnost je 100%. Prostě bohužel i na ostatní muchy, mě muchy nevadí, ale na tebe sedne mucha a zdechne. Takže tak, no. Tak nějak je účinný fakt, normálně pak jdeš a vidíš mrtvý broučky na nohách, říkáš si, jestli nejsi radioaktivní třeba. A on Bushman. Co to mám? Motor Haswing, málem jsem si koupil Haibo, naštěstí byl Dušan rychlejší, takže vím, že to dělat nemám. Takže tak, takže díky Duško. Mám Haswing 55, ten úplně nejlevnější, stojí nějakých 5-6 tisíc, mám ho. Taky ho mám. Už ani nevím, jak dlouho. Nikdy jsem ho nereklamoval, nikdy žádný problém, je to kvalitní kousek vybavení za minimální cenu, jsem s tím strašně spokojený, úplně
Chápeš, tak strašně důležitá věc, když to srovnáš s ostatníma cenama výbavy, tak mít motor za pětku a tak to spolehlivý. Mě prostě nepřemýšlím nad lepším motorem, vůbec mě to nezapadlo, jsem spokojený a nemám vůbec v plánu měnit. Přesně tak, třeba máš na trhu nejlepší, nebo patří mezi nejlepší motory Minkota, ale proč? Stačí ti prostě motor za 5,5 za 6 tisíc? No já jsem jako, já jsem v životě slyšel víc kritiky na Minkotu, než na, jo? Než na Husvinku určitě. Takže tak, no. Takže tak, co dál? Teď jsem vychytal takovou věc. Furt jsem řešil powerbanky, ne? Je to strašně těžký, powerbanky toto. Koupil jsem si takovou tu zástrčku na 12-voltovku do auta, na přidělávací na autobaterku. A teď to dělám tak, že když někam dojedu autem a nemůžu prostě, nebo mám to daleko k místu lovu, tak mám dvě powerbanky, tady ty 10 000ovky, nebo co to je, takový větší, silnější, ale furt jsou celkem lehký, 20 000ovky, takže vydrží 6, toho nabiješ ten iPhone, z toho nabiješ 6x z jedné. Ale když už náhodou to vybiju, tak já si nechávám tu autobaterku třeba v autě nebo někde na půli cesty, teďka mě moja vezla na ryby, vysazovala mě tam, tak jsem si tam hodil autobaterku s tou zásuvkou do křoví a chodil jsem si nabíjet 1,5 km daleko powerbanky, abych to nemusel tahat, že? Takže tak, aspoň máš klid, no, taková vychytávka. Samozřejmě, když mám čelu, tak si to pichnu na svou baterku. Tak to je takový zajímavý, klasická zásuvka, stojí to 120 korun na internetu. Potom další věc, já hodně jezdím v tom autě, takže vím. Mám to stejné 12-voltové zásuvky, mám i sprchu. Autosprchu normálně na elektřinu, která ti tlačí vodu, další super věcička. A přemýšlím, co ještě bych tak vyšvihl. No, vařič mám Pingvin, celkově, já prostě to, co nemáme my, tak hledám u horolezeckých značek, protože mi přijde, že prostě ti horolezci to mají nejoskoušenější. To je do úplně jiných podmínek, než je rybařina. Nemůžeš kolem toho postavit jenom marketing, jakože koupíš sračku z Číny a řekneš, že je to skvělý. Chápeš, protože na tom závisí životy lidí a to si prostě žádná z těchto značek nedovolí. Takže to mám rád, ty horolezecké značky, expediční značky, tady to vybavení a hodně se to snažím používat, takže tak. Taková menší rada. Máš ještě něco? Jo, taky mám jednu otázku, kdy ty budeš host streamu. Co? Rád mluvíš, takže bych tě třeba příště vyspovídal já. Můžeme to udělat, proč ne? Správná odpověď, byla sice jenom jedna možná odpověď, ale strefil jsi to. Tak jo, tak se musíme domluvit tím pádem. Máš někoho na pátek už? Tento pátek? No. Tento pátek by měl být hostem Matouš. Tak jo, tak příští středu, jo, říkáš? Můžeme. Tak jo, tak pošli si otázky. Nebo mi pošli otázky, které ti mám poslat a můžeme to spolu odmoderovat. Já si tentokrát sednu na horní křeslo, takzvaně. Jo? Dobře, dobře, domluveno. Domluveno. Tak jo? To se docela překvapil teda, ale jo. Já vím. Ještě byste tam mohli být oba s práchou třeba. To by nebylo špatný. Uvidíme, jak se domluvíme. Chápeš, protože vy stejně budete odpovídat stejně, takže dělat to zvlášť. Takže tak, no. Dobře, tak jsem teda domluvený a ještě mám tady nějaké otázky. Vidím v otazníku svítí něco a něco i v chatu, tak to nějak v rychlosti projedeme. No, ahoj, šel by Bloghouse používat i pro dva rybáře? Šel. Samozřejmě, ale je to tak, že když se člověk podívá na plánek v katalogu, jak vypadá podlaha Bloghouse, tak si jednoduše změří, že prostě když tam dá dvě lehátka, tak mezi nimi zbyde třeba 100 cm. A to už je rozměr, na který nedáš dvě židle vedle sebe. Víš, takže my jsme tam měli problém, že nám fakt hodně pršelo, když jsme byli na té podzimní výpravě a seděli jsme jak v autobuse za sebou.
Nebo jak v šalině tam sedíš, víš, je to takový blbý, no prostě samozřejmě seděli jsme na lehátkách, ale kdybych tam chtěl dát dvě křesla, tak je prostě už musíš dát jak zádama k sobě, nebo, nebo nějak takto, no. Takže tak, takže dá se to, samozřejmě v létě to není vůbec žádný problém, když tam třeba chodíš převážně spát, krásně tam ty lehátka dáš a máš tam ještě strašně moc místa na tašky, ale kdybych v tom měl být týden v dešti s dalším borcem, tak bych si spíš vzal gazebo. Dobře. Tady je otázka, čo bylo z Haibo, to je otázka na Dušana. Takže tak to se mě netýká. Tak jo, ještě něco jsi tam našel? Jo, ještě budem nějaké video z této výpravy. Jako ryby mám natočené, ale právě, že jsem si říkal, že jelikož je to jenom taková rychlovka před Velikonocem, a tak spíš ne, ale možná se ty ryby objeví v nějakém videu, který třeba budu dělat později. Já bych určitě chtěl ještě na Moravu, tak možná udělám nějaký souhrn. Uvidíme. Uvidíme. I podle toho, co se ještě povede, protože že jo, ta řeka je nevyzpytatelná. To není tak, že si kdyby domluvíš to Vačov na týden a prostě víš, že tam ten materiál na video uděláš, že? Takže to má smysl. Ale s tou řekou je to vždycky výstřel do neznáma, takže, takže to je, kdyby nenatáčím od začátku, že natočím si ryby a když se mi něco podaří, tak jak jsem chtěl, tak to potom rád těm lidem odprezentuju, co se stalo, co se povedlo, co jsem kdyby vytušil, co jsem jak udělal a jaký to úspěch to přineslo. Kdy bude video na Pruty než X series? Kdy bude video? Ano. Až nějaký natočíme. Musíme se domluvit. No, tak doteď nebyli skladem, takže my jsme to odkládali, že my jsme udělali pár fotek, ale shodli jsme se, že zaprvé si to chci pořádně odzkoušet, než o tom něco řeknu. A za druhé, až budu skladem, no, takže určitě tohle jaro. Ale já jsem z těch Prutů nadšený. Fakt se těším, až mi přijdou, až to vyzkouším. Má to dobrou zdolávací akci, dobrý odhozový vlastnosti, to 3,5, co jsme zkoušeli, já jsem s tím házel tu, to bylo 140 olevo. A masakr. Takže se 113 to je na daleký odhozek dělaný a se 140, se 170 s tím můžeš na labe, takže to je prostě dobrý univerzální prut, dobrou zdolávací akci. Já si myslím, že se každému bude líbit kor za ty peníze. Že stojí trojku. Prostě. Taky si myslím, no. Další otázka. Kolik máte členů a jestli bude blízké době nějaký nábor nových členů? Doporučuji zeptat se Filipa. No? Zatím nic neplánujeme. Nábor žádný. Nábor žádný. A těch členů máme v týmu teď kolem 10 v Československu. Tak dělíme se na testry a na tým konzultantů. V týmu konzultantů se nachází momentálně 10 členů. Testru asi 15. Jo, takže zatím nikoho nehledáme. Jenom kdyby byl nějaký vyloženě nějaký jakože výstřední nebo prostě barest, který by se nám líbil, tak bychom ho určitě oslovili. A jak bychom se s ním domluvili. Ale zatím takhle nové členy. Jo, určitě kdo nějak plánuje kariéru v té rybařině, tak určitě je to strašně moc o těch sociálních sítích. Není to jenom o tom chytat kapry, musíš ty kapry chytat na atraktivních místech a musíš být atraktivní pro ostatní. Musí tě prostě sledovat ostatní. Jinak to nemá moc cenu. Tak to prostě je, no. Takže tak není to jenom o tom být dobrý rybář. Musíš mít i dobrý projekt na sociálních sítích. Přesně. Musíš streamovat a u toho prostě aktivně chytat úlovky. Proč mají Pruty dvarf a skop otočené očka? A proč je nemají X-series? To je to obrácený vázání. Já úplně nevím, jestli na to dokážu odpovědět tady na tuhle otázku. Proč to nemají X-series? Toho jsem si snad ani nevšiml. Já jsem myslel, že X-series mají stejně vyvázaný očka. Já si teďka nespomínám, jak to tam je. Přece jenom jsem viděl jednou, nebo dvakrát. Ale jak jsem se na to nezaměřoval, no. Jak to tam je. Takže tak to je možná otázka, na kterou bych se musel sám zeptat.
Jo. Bohužel, jiný přes. Tak. A chylo zapata. Standa se ptá, jestli bude nějaký social letos. Náš Standa? Náš Standa, no. A mám to slíbit, co? Když už je to virální video. Standa bude, Moraváci budou mít social. Takže tak. Takže tak, zdravíme kluky na Slovensku. Ahojte. Uvidíme, určitě se něco stane, že jo? Minimálně budu mít já oslavu narozenin. Takže tak, to bude takový social, doufám. Je tam i rybníček v tom areálu, má asi, bych řekl, tak 40 metrů čtverečných, no. To ani nevím, čoliče. No. Takže tak, tak doufám, že Dušan doveze tyčovku a spombu. Jo, no. Šmun a hajbo. Šmun a hajbo. Dobrý. Nic. Tak jo. Kolik máme? Za 5:09. Za 5:09, to je pravý čas. Za minutu jsou doma, samozřejmě podle pravidel. A... tak. Tak jo. Tak dobře. Super. Rád jsem pokecal, rád jsem se dozvěděl nějaké nové věci, třeba a co se týče Eurobanksu, to jsem jako docela překvapený. Všechny detaily jsem neznal. A, tak jo, ještě řeknu, připomenu, že záznamy z tohoto, no, záznam z tohoto streamu i nadcházející záznamy NT, co už byly ty streamy, tak se zkrátka všechny záznamy streamů budou k dispozici, nebo jsou k dispozici na platformě, jako je Spotify a YouTubeový kanál než Československý. Tak jo, já vás ještě pozvu, příští týden ve středu bude mít hostem Filip Andacký a možná i Tomáš. Tak se těšte a v pátek Matuš Bučko, takže držte palce, zítra ráno jsou zase tady a doufám, že to bude ještě úspěšnější než dneska. Doufám, že zaznamená exponenciální růst, co znamená, že pozítří chytnu 30. To by bylo takže držte palce. Tak jo, děkujeme. Mějte se krásně. Ahoj. Díky za sledování. Čau. Čau.